Vítejte u videa, kde vás provedu oborem mediální studia. Já studuju média již druhým rokem na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky a v dnešním videu bych vás ráda provedla tím, jaké předměty budete mít, jaké profesory, jak to vůbec probíhá celé a třeba taky, jak se můžete v budoucnu realizovat. Jako student mediálních studií budeš mít několik předmětů společných se svými spolužáky z marketingové komunikace a žurnalistiky. Čeká tě například předmět digitální komunikace a práce s informacemi, kterými tě provede doktor Václav Moravec. Předmětem dějinami komunikace tě zase provede doktor Petr Bednařík. Ve společném základu se dotknete ale také ekonomie, práva, psychologie nebo češtiny. Mediální studia jsou takový zlatý střed mezi marketingovou komunikací a žurnalistikou, jak naši studenti často rádi říkají. Dají ti skvělý teoretický základ do budoucí praxe. Ve specializačním základu je hned několik zajímavých předmětů. Například je to úvod do studia médií, kterým vás provede doktor Vlastimil Nečas. Nebo dějiny propagandy, které se zabývají historií propagandy a její rolí. Na výběr pak budete mít z nepřeberného množství volitelných předmětů. Patří mezi ně například tvůrčí psaní, kriminalistika v mediálním diskurzu, grafický design nebo média a gender. Je také dost možné, že budete trávit spoustu času v našem RTL-ku, což je fakultní, televizní a rozhlasové studio. Zde je možnost si vyzkoušet práci s technikou v praxi. Je běžné, že se naši studenti již v rámci studia realizují v nejrůznějších odvětvích mediálního světa. Dveře tak budete mít otevřené v nejrůznějších reklamních či tiskových agenturách nebo veřejných či soukromých médiích. Absolventy našeho institutu můžete třeba každý den najít, když si otevřete jakékoliv zpravodajské pořady, přečtete noviny či v nejrůznějších marketingových společnostech. Tak a tohle jsou mediální studia na Holaru.